Vážení cestující, na nástupišti číslo 1A ukončete nástup do rychlíku číslo 1240 linky R26 společnosti České dráhy ve směru Písek a Protivín. Pravidelný odjezd 17 hodin 42 minuty. Upozorňujeme cestující, že vlak jede odklonem směr Rudná u Prahy. Prosíme pozor. Ve stanici Rudná u Prahy nezastavuje pro nástup a výstup cestujících. Vlak je připraven k odjezdu.